tě. Dár. Tady sám, Martina. Hej, roztáhnit je. Pojď to roztáhnout. Tak. To ní ta pokřídla. Saď! Mávej tě! Já si jdu! To zahoď! Jde tam to okra hodně. Ty vole, to nevidíš! Šloubu na nohu. Ať mají jiné šloubě na nohu, mě skáču. No já už mám nohu na sraní nemám. Otíraj to! Dobře. Podívej se, kde je to. On hraje pravý křídlo a je. Podívej se, kde je. Ví vůbec, co ten člověk hraje? Ví ten to není. A pojď dále. Vávna! Vávna! Já jdu.
Hoši, vy jste normální vemena! Hoši, on vám tam se jde, a vy všechny stojíte! Ruka! Brání! Spíštej to, ne? Tady, jak tady brání, toho prostě nepíš. To je faul, na zemi. Prostě nepíš. Jaj! Co? Nezaslouží remízu. To se na mě nekopli na bránu. Jedno, faul.